Tento pořad sponzorují hlavní město Praha, Classic Oil, Česká asociace Sport pro všechny, Pohyb je život, Český svaz aerobiku, fitness a tance, FISAF.cz. Dobrý den, milí diváci, vítejte při sledování záznamu z mistrovství Evropy ve sportovním aerobiku a fitness, které probíhá právě v těchto chvílích v pražské aréně Sparty na Porvinném mlýně. My začínáme takovou ochutnávkou, exhibičním vystoupením nejúspěšnějšího českého oddílu ve sportovním aerobiku v posledních letech, fitness centra Báry a Hanky Šulcové. Kolektivu, který navíc už tady znovu vybojoval některé medaile, a to v těch nižších věkových kategoriích. Mimo jiné už třeba vyhráli také soutěž juniorů ve fitness aerobiku. Takže tohle je opravdu taková první ochutnávka na to, co nás dnes čeká, ale co bude mnohem atraktivnější, vrcholná sportovní podívaná, především v těch seniorských kategoriích, na které se všichni tady nejvíc těšíme. A možná ještě více těší ti, kteří se zasloužili o uspořádání mistrovství Evropy v České republice. Mezi nimi také všichni členové Českého svazu aerobiku, fitness a tance FISAF.cz. Já zdravím naši expertku a zároveň prezidentku svazu Janu Havrdovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak jaké je zatím to napětí před finále, jaké jsou dojmy z toho, co jsme zatím viděli? Tak já myslím, že to probíhá velmi dobře a probíhá tohle očekávání. My jsme přivítali v České republice více jak 800 závodníků ze 11 zemí světa. Vzhledem k tomu, že soutěž juniorů a kadetů byla open, otevřená, tak přijeli i účastníci z dalších samozřejmě zemí, ale teď právě přemýšlím, jestli vám, abych vám řekla úplně přesně informace. Open je i v kategorii seniorů a máme tady závodníky, respektive závodnice, velmi dobré závodnice z Austrálie. V těch se v seniorských, juniorských a v kadeckých kategoriích také objevili a samozřejmě viděli jsme neuvěřitelné výkony. Soutěž začne za maličkou chvilku. Právě soubojem o první medaile v kategorii fitness test.